Ty mě! Já jsem se naštít, vole. Zkus to na mě. Fakt to chceme vrýsknout? Jo, zkus to na mě. Tak je to buglí. Ty vole, jak se zabil? Promiň. Ty vole, má to, má epický věci. Je tam nějaký flanget mace? Wow. To je pro klerika, pro fightera a všechny klasy. A osm. Aha, dobře. Teď okay. To teď... Velice opatrně. Ty vole, mimik, do p***! Co? Do h***u! Zabij to! Zabij to! Jsem mrtvej. Let's go. Jo, víš, že se tady můžeš skrčovat? Můžeš no, můžeš. Cvičkem. Odloženo, děkuji Martíku, že jsi se odložil. Já to, takhle já to hodím do šatny. Já jsem takhle jsem dal do cápky, že jsem jim dřepoval. Odložte si kabát, prosím tady. To už začínají tady takový různý fit, že jako uhýbáš a dělá. Jo. Tak počkej, jdu a jdem. Kostlivci před náma, jdem. Dva. Jo. Ne, to jsou mrtvoly. Jo, hlavy! Jo, už se seknu, hajzle. Pobolej ho. Já jdu radši dál. Ty vole, já jsem docela na s***. Dva mi černu ty boty, ne? Ale tady je to, tady je potřesem, tady je to, tady jsou velký kosty. On umí prolítnout, jo, těma těma. Já vím. Au, ty vole. Ty vole, zabij to, bude to. Ty má další. Tak bojí tady něco. Holy damage. Holy damage? Ale je tam pro klerika, nějaká sranda. Ale máš tady pavézu. Pavéza je ohromná, ty jo. Tam máš pavézu v jedný mrtvole. Tak to ťapka, my nemáme boty, že jo. Ty jsi prostě já bez bot. Boty. Tyvo. Hele, header shield, výborně. Ale tady máš play boty, pojď si pro play boty, ale všim máš, tam máš. Jo, kde? Tý levý boty, tý levý druhá. Oh yeah. Tyvo, modrý boty dokonce. Já tak. Mám pro tebe ještě helmu, no. Beru tu helmu, to je pro toho klerika. Tady máš helmu. Já normálně gír jako prase. Tady to vede dolů. Arming sword. To je stejné. Na dolů? Na dozad. Si nevšel. Jdi první. Pojem. To vás zlavo. Ale musela healat, ty vole. Moc ani žádný heal jako nemám právě. Kusel, tak já to zapínám. Já jsem mrtvej. To nedělej. No bohužel. A tady ten vláček, no. Jedet. Já tady mám zombie na sobě. Držím. Já jsem právě na válku. Tam je tam mrak. No on dělá právě ty mráčky, no, tady ten. Já jsem ho právě nalákal na sebe, aby ti nešel dozad, víš, bejku. Jo, aha. Vele, on se to vrací. A není jedinej, jsou tam dva. On nějak moc vydrží. Oni vydrží, že? Prech. Ah! Mrak! Prech! Mrak! Majáčky jsou úplně nebezpečné. To no, jako to likviduje strašně. A nemám žádný self-heal ani jako čím bych bandáž jediný tady. No bandáž. Bandáž jí, radši bandáž. Vybrali jste mě role? Tam jdeme házicí sekerky. Okay. Dobrý. Házicí sekerky, jo. Ať máš kvěčko heal, ty vole. Ten, to je... To není, to jako možná to taky něco udělal, kar. Ne, to není heal. Někdo tady běhal, někdo tady... Ne, někdo tam běhal, bacha. Ticho. Slyšíš je? Já mám ticho. Jde tady, jde to k nám. Musíš slyšet, ty vole.
Slyšíte to, že? Ne, u něj to není slyšet. Jde dole. Jsou, no, hráči, no, nese, to je PvPčko. Někde jakoby na západ. Jeho západ, něco takový. Nebo někde do zóny, do středu. No, asi jo, no. Jdou dolů. Co jo. No, tak co my, ty vole. Ty teda nemáš heal, jsi klerek, ty vole. Říkaj, že máš, nastav, co bys měl mít heal. Jaké, už je zóna. Není právě, smite, to není, není. Jo, ty jsi nedal skilly vyměněný. Pak než vyměněte skilly. V tom případě mám Paralyze, ne? Ale tady je klerik... A tady je hráč, přímo tam stojí na té chodě. Dobře. Tak pole, zapínám a jdu. Dva, on je ve tmě někde. Ne, on běžel. Zdrhá, je sám. Počkej, on šel do zóny. Jo? Ty tady je zóna. Ty vole, tady jede v invizu, počkej, ty vole. On to obešel, ty vole, on šel dolů. On to ještě proběhl, no. Kámo, on je tady někde ve tmě, vole, on je v invizu, kámo, a mě vykuchá. Ježiš, tak jedině. Taky mám to zrovna nevám. Kámo, hele, tam je hráč zádu, vidíš ho? Vidím. Musíme se všimnout, ty vole. Kamo, musíme pryč, vole, tam je mage, vole. A vidím, on se dívá úplně jiným směrem. Ticho. Julu, děkuji za prav. Kamo, nejsme v zóně hlavně. Hele, pojď to probě... Ty vole, no. Oni šli tam jak teď tamhle, doleva, no. Jo, ten diagonál, no. Jo, tam šli, no. Pojď, tak pojď, překvapíme je, vole. Dostane ten mejček svině. Já tak dvě rády vytržím, když... Ten někdo chcíp? Tam se mi to zdálo. Ten někdo přede mnou umřel teďka. To se je zdálo. Že? Tady mrtvala, kámo. To byl ten čorka, co zdrhal. To byl on. Já se kouknu. On nemá, vole, nic. Kámo, ten cápek měl na sobě takový počátku. Oni ho vysušili, tady byli dva totiž, oni prošli. Kam šli, vole, že nahoru nebo dolů? Tam doleva, tam jsou, naproti, já nevím, jak se jí pinguje, to já ho na něj koukám. Jo, za těma dveřma, ok. Ty fajtěj s někým. Kdo jde asi směrem tady, ke mně? Tady, pojď, charge, pojď! Já jsem sundal štíp, vole. Prdeli. Kámo, kolik vydržel. No a on měl hlavně nějaký shield kolem sebe. No to dělá ten klerik. To nebyl mák, to byl klerik. Ty vole, hej, to je nejvíc to máme, hra, ty vole. Když máme vole klerika, který... Hele, přehoď si ty skilly, vole, přehoď si ty skilly, ať máš heal, když tak, ty vole, ať nejdem v půlce. To půjde, ty vole, teď už jsem přišel, jak můžu actually fightit, ty vole. Teď to začnu kosit. Funguje protiútok. Hele, máš tam perk counter attack, že když blokneš, tak máš zvýšený attack speed. Takže, jakoby aktivně ne, ale... Ty vole, bacha, kostuje věc hned. Bacha. Ty vole, piče. Wait. Další, bacha. Ty vole, poprv. Se mi to nelíbí vůbec, se místnosti, to nechci. Tohle příšníka vykuchej, ty vole. Já to tady držím, ale... Už mi hodný štít, vole. Mrtvej, vykuchy mrtvej. Dobrý. Další, dáme se štítem, bacha.
ty vole. Jeli mě, prosím tě. Dobrý. To právě to nechápu, že to nedalo, tyjo, protože to na tobě ukázalo ten... efektos. Dobrý. Tady jsou boty, ty bys chtěl, Wizard Shouts. Jo, modrý baklář. Máš tady štít, Bejku. Tady jo, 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 modrý nějaký. Ty ukáž, bude to úplně. Tady je Wizard, ne? Au! Vole, co to bylo? Healoval. Aha, healovačka! To ti dává spíš damage, ty. Já jsem se lag, ty vole. Kámo. Já jsem skoro mrtvý, jo, pánové. Jsi tě seknul asi, viď? Asi jo. Ale tady máme další, sorry, když tak. Co? Kámo, my se povražíme navzájem, vole. My vyšli a tady jsou skoro všichni mrtví už. Já se healnu, to je v pohodě. Bejku, na druhou stranu, pojďte. Na druhou stranu. Už na druhou, okej. Okay, už máme otevřetý a je tady loot další. Jo, dobře. Třeba tady bude nějaká ta, nějaká šrajna, která ti upgrade, jakoby to, rozjetne cooldown, víš, nebo něco takový, jo. Kamo, co je tohle? Tak, Altar of Sacrifice. Hele, Jacku, ty jsi skoro mrtvej, šáhni na to. No, pro já jsem taky právě na to koukal a říkal jsem, že... A kurva, hej víc. Need more heal, pravě. Je tady jeden. Jo, ty to kouc. Ty jsi healnul jeho, ty vole, ne? No právě ten, to hodilo na něj. Ty nemáš smite, ty vole. Smite je tady tohle. To mám na té palici. A nemusíš mít... Zkus si vzít hul do ruky. Domluvte se, ty vole. Zkus si vzít hul do ruky a zkus tím healnout. Se tady povraždíme fakt. Právě si bojím, aby to nedal nějaký dům. Baka dva, baka bajku dva. Dále, jo. To právě nějak bugl ten spell, že mi to hází furt ten jeden. Ty nevím, jestli to je bug, nebo to má být. Ečkem máš druhej. Už jsem to zkoušel oba dva právě, jsem dal i to kvečko a spouští mě to stejně to Ečko. Pro mě, Bejku. Wow. Ha, promiň. Tak hezky no, tak já jsem tady dostal teďka do zad od kostlivce. Ha. Se tam stoupil, tyjo, když jsem... Rip, ty vole. Asi půjdem ven, ne? No, jako. Jak jsem tam řešil ten skill, tyjo, tak jsem najednou dostal prdu, no. Zkusíme najít exit, no. Myslím. Zkusíme najít exit. No, hlavně tudy je to do zóny, že jo? Tam už jako... Na nic. Vole, já tady čumím do každý, do tak... A všechno je vylučený, vole! Je to všechno, jak to... On to všechno čoruje prostě. Počkej, na, počkej, tady. To. Tady to těžší, že jsem uvědomil. Jeli, no. Ušel někdo ten altár? Nejde. Mě to píše no more heal. Ha. Keep your allies so hard. Jo, já jsem to dělal, že máte altár. Ah. Jo, můžeš, no. To je na ušvení, ne? No, asi jo. Ale je fakt, že já jsem takový, já jsem tuhletu... Já jsem kdysi měl nějakou tu soulu, no, ale tebe jsem to neviděl, teda popravdě. No počkej, hele, mám. Mám. Tak to oživ. Musíš to mít tady v rukách, nebo co? Teď ho oživ. To jsou nějaký respointy, no, teda v tom případě teď. No. Já něco? Nejde, tak já ti zkusím vyhodit. No. Jo, protože ono to asi žere... Jo, už zvedám. Ono to podle mě to... Tí HPčka, super, no jasně. Jo, trošku no, dobrého HP. Jde si vzít věci do zany. Jo. A pak nás zkus healnout, jestli to půjde ještě. A to je cool.
A musíme se hnout? No musíme, no. Zóna, ale ještě máme čas. Tak si polutit, co potřebuješ, Adam. Tak ještě jsme začali tady, ty vole. Ale když tak můžeš zkusit dát tu hvězdu, jestli ji náhodou nebude moc použít. Hvězdu? No, ten Moonstar, ten Bash, ten, víš co. Morningstar. No, pardon. No, klidně. Pojď, já tě zrám, až máš. Pojím ten použít, aby se nespustil ten, kdo ho to nezabilo. No. Já se bojím, že ho to zabije, protože on se spustí s tím ten smite jak posledně. Když si to je baglý. Musí tam ten. Zkus to na mě. Fakt to chceme risknout. Jo, zkus to na mě. Tak je to buglí. Tak si vem to prostě spustí. Vem si to dosát tady, vole. Pokazávám zombík. Slyším zombíka. Hele, zkus vzít moji duši a zkus mě oživit ještě jednou. Vole. No dobře. Ty má ten loot, ne? Jo, máš to. Neber mi moje věci. Ty to srdíčko, jo, vzal. Počkej, on už je to za tou zónou, ale. No tak no. Nic, tak na to ne. Vyberte mě a zdržněte. Ne, počkej, on už to tam není. Jo, okej. Okay. Tak musíme rychle jít, protože... Musíme, ne, když jsme v zóně, ty byla v pohodě. Jo? Jo. Tak to je na h***u, tady to. Asi tady. Je, no, já to tam zkusím deequipnout zase udělat, jestli se to nějak nepopre. Jo. Okej, vole. Tady má hezký věci, počkej. Jo, byl jsem rychlejší než ty, no. To víš, zloděj utíká, vole. Já mimo se zkus tu soulu použít, zkus dát čtyřku a zkus jí použít, jestli můžeš třeba sežrat nebo něco takovýho. Ne, nemůžu nic. Taky zahod, tak se. To je prostě ucho, chápeš? To je prostě ucho toho. Jo, tak. To je jako ucho v Diablu. Ej, asi portál. Kde? Je tam portál. Počkej, jsou dva druhy. Jo by tam být, buď to s jedním svitkem, anebo s druhým. Jo, tak to je jeden, no. Tak asi běž, no. Běž, já to nějak zvládnu, já to najdu, běž. Tak jo. Máš málo životů, vole, jsi mi na hovnu. Jsi sám, ty vole. A ještě k tomu máš vražedný heal. Jo, ten je nejlepší, já jsem viděl, jak jsem se sypal k zemi. Hej, můžeš mě oživit. Ty mě tam můžeš oživit, lol. No, počkej. Ale bacha na toho mága, jo, dává pár voli. Aha. Ještě jeden tak za bednama. Já asi, ty vole, no. Pěkně prdel, já běžím, ty vole. Run, bitch, run. Tam psí díry. Počkej. Já vlastně nekam mám jít. Zapil. Bylo super, kdybys ještě našel taky. Aha. No to by bylo super, no. Bych jako ocenil, co? Ty má velký mrdat tam a zdrhni. Já vím, no, ty vole. No tak to se píče, to nastíneš asi. Ale. Chill, ty vole. Můžu už jít třeba do lobby, že si tam hrát s těma? Ne, nejde to. Zkoušel jsem, nejde to. Ahoj. Říkaj! Ty kostře, nebudu na něj, aby tě neukončil. Bacha, tamhle má dole. Ne, to jsou lidi, no, a to jsou lidi, a jsou lidi. Čím po mě střílí. No tak to je v p***, tady už je zóna. To nevypadá lepší. Takový dédečko z první osoby, mě to přijde, jak kdybych hrál fakt dédečko, ty vole. Tak, jsme v nějaký malý místnosti, ty vole. Začíná jak start Wolfensteina. Tam půjde. To je asi největší problém, že jak jsme si tam teďka nazvali ty spely, tak ono mě to nezapočítalo zpátky. Co nemáš?
No, naštěstí jsem nevyházel většinu healů, ale třeba ty protection, který jsem tam vyházel všechny, tak ty nemám ani. Fakt, to nedělej, no. No, tak si to příště výber. V tom lobby to je ale tohle mají oba dvě, tam se. Yes. Já už mám jeden. To něco je? Něco dole, truhla dole. Mám tady žebráka, dva žebráky. To je někdo musíte svítit, ty vole, já tam jako... Mary, kapeš. Tak vidím ho. Pakaj, pakaj, ne, pakaj. To se to dá hodit na zem, ta pochod. Jo, dá, pak se dá ty vole, jej, kámo. Promiň, jak to hned jojknu prostě. Pojď sem, na, tady je truhla dole, pojď sem. Já tady otevírám tak nějakou. A tady je šrajna. A tady jsou bedny, to kdyby jsme zničili, tak se tam možná dostaneme. Vejku, pojď sem, na, no. Stoj, stoj, tady. Pro klerika to beru. Taký kulich. Já mám lepší už. Teba. Jo, tak mi jede, když tak. Ale použiju. Jdu tě, no? Jo. Tam dole. Ale ta šrajna, to je sacrifice? Asi jo. Jo, bacha, něco. Tyba, bacha, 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 bacha. Zelený. Tyba, kur. Bacha na ten trénu. Já nevidím za sebe, jo, když tak určitě čte, nebo někdo. Nic tam nemáš, nic tam nemáš. Bacha šípe, bacha šípe. Nebo je to vním máš, máš tam outfit, máš tam outfit, tam, máš tam brnění. Jo. Všem mráček jde vyloženě po mně. Nemáte rád? Jo, Ranger no, tady má. Počkej, to je Ranger outfit, ty vole. Jo, aha, já jsem myslel, že to je to. No, no, no. Bacha velká místnost, otevírám bednu. V té tmě fakt vidíš ho. Mám pro tebe rukavice. Na klerika, pojď sem. Říkám už tomu mráčku pryč. Tady máš. Dík. Tam půjdem. Tady na sever. Vy si tady byli někde páčka, tak tady je ten. Tak tady abych šel na sever, tě, tam jsou sice uličky, ale to budeme otevřený. Bych šel možná po okraji nejdřív. Tam někdo? Tak na pastě. Něco slyším? Pavoučí hnízdo, pavoučí hnízdo, bacha. Zničil. Je tam možná to? Hráč, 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 hráč. Já ho obejdu. Ty vole, jak se zabil tím? Promiň, promiň. Dobrý, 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 dobrý. Jak se zabil? Kostlivec, kostlivec, pojď nám pomoct. Jo, běžím. Hráč, minus jeden. Vejku, stůj. Má jako helmičku, ty vole. Tady má tady Potion of Protection, jo. Tak já si to tady takhle jako vezmu. Jo, jo. Heavy boots. Hele, ten Wizard, to bych bral, to je má tam, no, vem si tam to, ty věci. Má boty, má ještě u sebe, jo. Bodky, ty bys si obleču. Nice, dobrá práce, dobrá práce. Tady někde máš to, tady máš někde helmu, tady v tom. A už mám helmu. Ještě jak na ní podívej, jestli náhodou třeba není. Ne, to je barbarské. Tak kudy teďko, ne? Okay. Tady je, bo tady zabil nějakého hráče, ty vole. Tady je taky sápek, hráč. Tady je moje mrtvej cápek. Je to tady tvaká, ale nevím, kdo to je. To já asi my. Já tady běhám. Jo. Okay. Dobrý, tak jo. A tam dagger, když tak, nevím, jestli můžeš mít třeba dva daggery. Můžu. Jde, tady v něm. V tom těle, no. Ale tak pojďme asi sem. Pojďme asi jo, tu sekeru se vem. Jde zóna, jo. Jde zóna. Tu sekeru se vem. To bys měl moc použít. To je barbarská jenom, to je jenom barbarská. No já ji vezmu na prodej, vy. Pojďme teda asi tudy, no, kvůli zóně, no.
Jinak obelisky teda escapeový jsou dva, jo. Vždycky tam je jakoby svitek. A ten svitek ukazuje, kolik vlastně ten portál se vytvoří. Vždycky tam je jeden, anebo tři, prej. Ty vole, bacha, past, past. A to bacha, no, to je. Má velká místnost, bacha. Tamhle je cápek. Duch je tam. Asi mám protection, jo. Okay. A zkusíme vytáhnout ty kostlivce nejdřív, no. Jo, to je Archer, počkej, jde. A lepka jde. Dobrý. Mage, mage, bacha. Ne, to je ten, to je duch. Jo, to je taky nepříjemné. Když jsem tam slyšel něco klapnout vedle. Když tam hodí... Čekusuj, počkej. Ať máme světlo, víš. Dík. Radši bacha, levá, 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 bacha, bacha, bacha. Jdu po těch archivech. Jeden mrtvej. Já tankuju, no, ale... To moc nevidím, ty vole. Podej ho, podej ho, podej ho, podej ho, podej ho. Tě healnu. Už jsme na tom... Au, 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 au. Wow. To jsme stěklo, normálně to kouzlo od tu lampu. Už nemáme no, žádný ten, díly, ten jo? Vydrží, jako... ty vole! To mám jenom res pro jednoho z vás potom. Dobře. Už dělám mandát. Je mrtvej? Ty král. Pokud co má. Ty vole, má to, má epický věci. Je tam nějaký flanget no. Mace? Wow. To je pro klerika, pro fightera a všechny klasy. A osu. Aha, dobře. Chceš to, okay. To tu? Ne, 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 pojď, pojď, pojď. Hlavně se musíme rychle dolečit a musíme rychle zmizet. Jsem vzal tu do ruky, tu palicu. Bacha, ještě Archer vzadu, úplně. Jo, tady jsou ještě bedny všude, no. Já se kouknu, jestli tam není nějaký loot, nebo nějaký heal. Bacha, tu lepku, jo, vítá tam. Jo, no, bacha, jde na tebe. Ale... Koukám, jestli tady není. To je být velice opatrný. Ty vole, mimik! Do p***! Co? Do h***! Fuck! Fuck! Zabij to! Zabij to! Jsem mrtvej. Do p***! Dobrý. Můžeš mě resnout? Asi... To... Jo, no, mám resio, jeden res. Resio, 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 resio. Resio, dělej. Hráč. Skvělý, tak ho resuje, ale dělej. Asi vymandážu. Hele, jsme nejsme v zóně, jo, by the way. Musíme jít, ty vole. Pojďme tou cestou, co jsme šli. Pome. Se mi, co to dělá, to si... Mě to nereslo. Právě, já jsem viděl, že to na tebe udělalo, ale nic to nedělalo. Pojď, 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 musíme jít. A nemusíš náhodou mít moji duši? Ano, pojď, dám, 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 dám. To je teďka hodně ve stresu, já to otvírám. Otevři to, dělej. Otvírám! Ah, dostal to headshot! To pravidlo štíte, vole, kámo strahy. Na to zraní. Já jsem dostal headshot. Kámo. To je červené, to je do hloubky, to je do hloubky. Ty chceš modrý, chceš modrý. Měl by být potom někde v té zóně, potom se objevovat víc a víc. Makáš to pasti? Jdeš blbě, asi. Já bych se vrátil ještě, dokud stíháš. No, no. Tady? No, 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 tam. A něco tam dopalo, tak bacha. Já vím, ale nemám na výběr, že jo, ono. Buď tam prostě vlítnu. V těch zónách se potom objevou ty exity, no. Tady je další červený, tam někdo chcípnul. Tady je modrý. Modrý, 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 běž, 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 běž,
Hele, na ten res asi podle... Na ten res podle mě asi budeš potřebovat mojí duši, víš, že musíš vybrat tu modrou tu. To možný, no, ale... Pak až mě resnou. Ta duše je jakoby pod tím hlavním gírem, no, pod, no, no, pod tou čestou. Já budu chodit ze zádu vždycky, bejk to natáhne na sebe a půjdu ze zádu. No, jako no. Bude. Pokud to nenatáhneš další, teda. Abych mu to nekouzl do ksiftu, že jo. To by asi nebyl bejk šťastný. Je, to jsme tady, to jsme byli předtím. Nice. Jo. Oh yeah. Stoj. A, zombík, zombák. Teďka doufám, že dělám. Ty byla bakka. Já se bojím, ty písi. Potion of healing, yes. Ježiš, co jsi to udělal, ty vole? Bacha, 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 nějaký pasti, nebo jestli? Je tady pavouček. Aha, je tady, oh, shit! Otevřeli nějakou... Au! Takovou hovadinu. Tak tam děj, já to zbodržím, ať je tam. Je tam, pacha, ty více pavouček. Já to nechci, vole! To jsou hrozný pavouci. Tam bude loot, vidím. Tak jo, tak jo. Tak to drž. Počkej, on tam šel mrak, teďka. Já tam nejdu. Ještě tam sami, já tam nejdu. A to je truhla, já se jdu podívat na tu truhlu tady. To za zvuk to bylo. Zombie. Tak tady jdu. Mumie. To tam dvě bacha. Diamant. Ta druhá zombie. Mumio. Moment, loot. Dobrý, mrtvá. Ale dej mi tě jako svině, ty vole. Je tady rogue coal. Okay. Já si musím odpočinout, dáte mi chvilku. My ti ho dáme, otázka jestli ta stěna, co se sem blíží. Tady na sever, tady na sever, to je to. Tam jsme to mohli. To jsem mohl, jak jsem zabil toho mága, víš, u toho, u tý kruhový. Ty medituje prostě. Tak, můžem. Pokud tady než. Jako na sever, to je zlomo. What the hell? Dal jsem tě speed, čup. Aha. Co slyším? Nevidíte. Pavouci? Jo, aha, neviditelná zakrátka. Já jsem se jí mohl hýbat, to. Ježiš, to bude kemc. To je přesně jste na toho rouga, víš, hodíš tu neviditelnost a on mu naběhne dozad. Co? Baka, baka, bajku, baka. Oh, nic do. A bok někam šel, ale... Nebacha, aby tam nebyl někdo. Tady to můžeš rozbít. Proč to tu tak jako zavřu? Tam by někdo nepadl dozad. Mám dva healing kuťáky, ty vole. Chceš? Jo. Jo, tak ho healni, healni ho. Puma teda sám. Ještě jednou nehýbej se. Dobrý. Dík. Napřed vyplácám ty malý právě, nechám si ty velký. Holy light. To bude mimik, jo. Jestli tohle bude mimik, tak pak jako bude... Alberta, ty. Mám tady kosmice.
Ale má tady meč. 28 damage. Okay. To je docela blízko zóny, takže v pohodě. Longsword. A tady máš longswordy, no. Tady bude dole ještě jeden. Počkej, jeden to je jako obouručák, jo. Jo, jo. Co to bylo? To je tohle štítové, jo? Co to je? Já jsem tady rozbil něco a vypadly modré rukavice. No, dobrý. Tady dole je štítové, ten štítové. Hajzlo. Co stává? Počkej, tady vyvolám. Ty vole! Bacha. Já musím. Lezeš mi do kouzla, málem jsem tě zabil. Podívej se, Beku, to je tvoje, to si vem. Svajhandra, vole. No právě, modrej. Ok, 51 damage. Minus 50 mu speed. A ještě jsem měl modrej meč, klasický. Já vím, já jsem to bral. Hoši, ty kostry, když jsou tak jako na zemi a takhle klečej, tak je rozbíjejte. Oni z toho vypadávají věci. A ah, mejsky dokážou zničit ty sudy, by the way. Modrý věci jsou. Já tady mám asi hráče nebo někoho. Jo, tady hráč u mě. Pojď, zpátky teda. Pojď, navákej ho sem. Je za mnou, jo, je to mě, mej časy. Okay. Hej, Jonas. Nevím, no. Je tam? Byl sám, takže... Není tam. Byl zatím takhle, jak když jdeš teďka koukáš. Ne tam, ne, ale tak... Přímo takhle... On šel nahoru na sever. Že jo, kvůli zóně. Asi jo, protože tam od tam přišel. Pome nahoru teda, tak... Jo, dívej, když ta kostra... Počkej, já vám ukážu nějakou, ona tak klečí, tak do ní plácneš něčím a ona se rozpadne a... Ty vole. Oh shit. Dělám self-heal na sebe. To bys asi musel mít ten speciální. Ale poma. Tam půjde. Zajímou. To byl hráč. Kdo zavřel dveře? Jo, hráč. Jsou tam, bata. Kolik jich tam je? Dva. Dobrý, tak poma, já to otvírám. Já ti dám to. A jdeme, jo? Ty vole, mě se narvali do toho, ty vole. Se narvali, ty vole, do hitboxu, ty vole. Krávo, jsem se narvali, ty vole, do toho. Byly dva, no. Já jsem dokázal nic seknout. Funguje to evidentně. Jsme... Spamuji. Ty vole, tady jaký mage. Ty vole, mám půlku, no. Kamo! To pič! Zabijte ho, vole! Fucking hell! Jaký poťáček, nebyl by. Wizard cleric. Jo, aha, já ti dám heal. Tohle je zamčený. Tak, jo, my nemáme lockpicka. Raguna, no. Dej mi heal. Já přemýšlím, jaký je největší, víš, to holy light. Nevím, ale... Kopá, jo. Za půlku, no. Cool. To zatím stačí. Dobrý. Jdeme, no. Velká místnost. No. To je vidět. Jo. Ty se spawnou uprostřed toho, no. Zombíci potom. Tam vlezem. Nejdřív uděláme ten okraje. Bakal, pal. Ty krávo, Peggy Cat.
je. Jedna má jednoho. Jaká bandáž, ty vole, skvělý. Dobrý? Bandážený jdu, jako. Chyba jsou tady věci, ale nevím, jestli jsou nějaký jako... A picklock, ty vole. Co mi ho dáte si, nebo jestli ho můžeš to používat ty? Dám ti ho, no. Nějak mi to nejde, nemám na to ten skill. Tak to tady hodím na zem. Plus, no. Ne, nejde. Nemám skill. Počkej. Já už ne. Ten lockpick musíš mít v ruce, aha. Okay. To otevře se to? Ne, neotevře, máš jenom jeden pokus do piči. Takže pardon. Noob. Jo, noob, ale víš jak je. Pomeň na sever asi no, nevím, já nevím jak je zóna, kdo je v zóně, musíme někde uprostřed, ty vole. A poklady jsem tady našel. Otvírám. Další velká mapa. A pak je nahoře u čišníka. Pravo bude duch, a kostlivci. Nahoře je lučišník. Už jde dolů, no. Jdu na něj. Ty a prdel. Dobrý. Jo, tačíš? Teď tě jenom buffuju hlavně. Jo, tak já se vylečím, mám bandáž. Jo, dobrý, tak já to můžu stoutnu. Tam je duch, vidím ducha. Mám ho baitnout? No, je těžší, no. Jo, na dlouho, no. Dobře, tak jo. Ano, on vždycky charger takhle. Já nevím, o koho jsem se, o co jsem se... Ne, asi, nebo co tady někdo střílí z lukem. Já střílím, ježišmarja, teď jsem vlčíš. Ale vole, do mě. Ale kluci, vole, come on. Co se někdo střílí, vole, já jsem mrtvý, vole. Čas. Vole, what? Asi se nějak... Aha, on mě zasunul do zdi, vole, já se jo, nevím. Jo, tě... Tady je hráč. Úplně, mě narval do zdi. Já vím. Musí to zabít, no. Resurek, teď tě pak zkusím nějak revivnout. Bacha na ten charge, no. Wow, ten charge. A právě nevím, jestli ten charge jako dělá damage, nebo ne? Ne, nedá. Nedá, on potom projde, on projde. Wow, ten tě dobře vypnul. Ty asi tak. Ty nějaký úplně nabušenej týpek tady. Taky si vypadá jak skvěse, no. Já vemu zpátky tu čorku, protože za to mi to jde asi nejlíp momentálně. Já nevím, kolik toho musel vydržet, já jsem mu napráskal od té hlavy. On má fakt jako mrtě, no.